Vítám vás u dnešního videa, já se jmenuji Kazi a v dnešním videu s váma budu sdílet další seberozvojový nástroj, takže bez nějakého dalšího okecávání se rovnou pustím k té samotné věci a tou je přerámování minulosti. Zkrátka, co se seberozvoje týče, tak realita je taková, že strašnou spoustu lidí v oblasti seberozvoje brzdí minulost. Ať už z toho důvodu, že mají tendence se nímrat v tom, co se jim kdy stalo, co jim kdy kdo udělal, anebo ať už jde o to, že se nímrají v tom, jakoby co kdy udělali oni někomu, nebo jaký kdy oni byli a tak realita je taková, že za mě osobně tady to je, nebo z toho, jak já to vnímám, tak teďka je toto extrémní trend, že prostě strašná spousta lidí se nímrá v tom, co bylo, co nebylo, což jako do určité míry, jo, jakože není to vždycky úplně na škodu, protože faktem je, že je taky strašná spousta lidí, kteří zabírají takový ten mindset, takový to jakoby, hele, pojďme předstírat, že je všechno v pohodě a jde se dál. Nicméně takovej mindset taky ne vždycky úplně funguje z toho důvodu, že je to vlastně za mě osobně ekvivalentní tomu, jak kdyby prostě vám někdo přerazil nohu, zlomí vám nohu a vy potom namísto toho, abyste si uvědomili, že ta noha je prostě zlomená, pojďme s tím něco dělat, tak se snažíte prokulhávat tak nějak jako životem s tou zlomenou nohou. No a faktem je, že nejen, že je to extrémně bolestivý a že prostě ten život pak není plnohodnotný, protože prostě nemůžete pořádně chodit, ale zároveň taky ta noha se mnohdy zahojí úplně na křivo, jo, jakože že celý ten proces toho hojení je velmi zdlouhavý a vlastně hrozně neefektivní, protože, jak říkám, pak se mnohdy zahojí na křivo. No a k tomu, aby se to potom zahojilo správně, tak mnohdy musíte jít znovu za doktorem, aby vám ji znovu zlomil, aby to vlastně mělo prostor k tomu jako srůst správně. No takže tady to je takový jako příklad, který můžu přenést na to fyzično, ale úplně to stejný se děje i s mentálníma procesama. Zkrátka ve chvíli, kdy někdo neustále jako předstírá, že všechno je v pohodě, i když vlastně není, jo, a něco špatného nebo ne úplně ideálního se stane, něco traumatického se stane a oni prostě valí dál, neřeší, zametou to takzvaně pod koberec a valí se dál, tak je jenom otázka času, než je to dožene. Takže to není kopec srandy a určitě to tímhle videem prostě propagovat nechci, jo, jakože takže já tady tím neříkám, že je dobrý prostě ve chvíli, kdy se něco stane, tak jako předstírat, že se nic nestalo, to vůbec. Za mě osobně je důležitý hledat ty techniky, jakýma ty dané věci rozumně a efektivně zpracovat, aby nás to právě do budoucna potom nedohnalo a hlavně, aby nás to podvědomě neovlivňovalo, protože mnohdy se děje, že ve chvíli, kdy právě jakože takhle ignorujeme určitý věci, které se staly, tak i přesto, že máme pocit, že nás to nějak neovlivňuje, tak mnohdy se děje, že nás to vlastně podvědomě ovlivňuje a že vlastně nevědomky vykazujeme určitý vzorce chování, který nejsou vždycky jako třeba úplně OK a jsou následek toho, že jsme si prostě v pohodě nespracovali ty dané věci, které se nám kdy staly. Takže jakoby, jak říkám, tímhle já nepropaguju takový to, jakože hele, pojďme všechno zamíst pod koberec a neřešit věci, to určitě ne. Nicméně, realita je taky taková, že je strašná spousta lidí, kteří se neustále nímrají v těch starých jako sračkách, které se jim kdy staly, jo. Říkám to trošku napřímo, ale prostě je to zkrátka tak. No a hlavně my žijeme v době, ve které se to hrozně propaguje, ve které je to strašně jako trendy. Chodit za různýma jako psychologama a psychoterapeutama a prostě celkově, i když někdo za někým nechodí, tak neustále se prostě hrabat v tom, co kdy bylo, co se kdy stalo, co jsme kdy udělali, jak jsme to, prostě chápeme se, prostě neustále se hrabat v té minulosti. No a z toho důvodu tady sdílím právě tady to video, ve kterém předávám tu základní věc, která minimálně mě byla nejvíc k užitku a tím je vlastně ta schopnost přerámovat tu minulost. Zkrátka jde o to, že najdete jenom jiný úhly pohledu, kterýma na daný situace můžete nahlížet. Protože faktem je, že ve chvíli, kdy se tak nějak začnete zabývat tou vaší existencí a prostě tou realitou a vším tady, tak vám dojde, že všecičko je o úhlu pohledu. A že vlastně to, jaký úhly pohledu my volíme, tak to definuje kvalitu našeho života. A to se dá aplikovat úplně na všechno. No a co se té minulosti týče, tak to není žádnou výjimkou. Zkrátka,
my, jak nahlížíme na tu minulost a na to, co se stalo, tak to definuje, jak nás ta minulost prostě ovlivňuje a jestli nás bude brzdit a nějak omezovat, anebo jestli nám poslouží k nějakému právě třeba seberozvoji nebo k nějaké motivaci. No a takže to, jaký úhel pohledu my volíme, tak to definuje vlastně úplně všecičko v tady tom životě, protože jak říkám, realita je taková, že všechno je o úhlu pohledu. Že prostě rozdíl šťastných lidí a nešťastných lidí je v tom, že oni volí jiný úhly pohledu. Že oni volí prostě jiný věci, na kterých se zaměřují. To, kam směřují vlastní pozornost. To, jak nad věcma přemýšlí. To, jak si věci pobírají a přebírají. A všecičko je to o úhlu pohledu. No a toto, když mi došlo, tak vlastně mě docvaklo, že strašnou spoustu lidí brzdí to, že nemají jako správný úhly pohledu, kterýma by na věci mohli nahlížet. No a to se právě dá aplikovat i na tu minulost a na to, jak je ta minulost ovlivňuje. A jednu dobu jsem nebyla žádnou výjimkou, nicméně pak mi docvakla vlastně ta schopnost měnit úhel pohledu a vlastně hrát si s tím úhlem pohledu a díky tomu mě došlo, že i přesto, že my nejsme schopní nějakou tu minulost změnit, tak my jsme schopní vlastně změnit to, jak my na tu minulost nahlížíme a vlastně přerámovat tu minulost. A jak říkám, to byl základ k tomu, jako odpíchnout se od věcí a pustit ty věci, protože jak říkám, strašná spousta lidí se sekne v té minulosti, protože si neustále vykládají ty stejné storky, ty stejné příběhy o tom, co se jim kdy stalo, co jim kdo kdy udělal a tak dále a tak dále. A ta neschopnost vnímat ty dané situace pod jiným úhlem pohledu potom způsobuje, že je ta minulost brzdí, že vlastně neustále se tam vrací, ať už s nějakýma pocitama frustrace nebo nějaký pocity zklamání, může jít i o nějaký pocity, ať jde o cokoliv, prostě zklamání, frustrace, nějaká zlost, nějaká nenávist, ať jde o cokoliv. Jak říkám, realita je prostě taková, že to, že se ti jedinci k té minulosti takhle vrací, tak je to jenom na základě toho, že nemají tu schopnost tu minulost prostě přerámovat. A takže z toho důvodu se neustále tam vrací, protože je to, jak říkám, frustruje, protože nejsou schopní si z těch daných věcí vytěžit maximum a využít vlastně ty situace k nějakému rozvoji. Nicméně ve chvíli, kdy se to naučíte a když se naučíte hrát si s tím úhlem pohledu a vlastně vnímat dané situace z různých úhlů pohledu a hledat ty dané úhly pohledu, které vám pomůžou k tomu, abyste ty dané situace byli schopni pustit a abyste je nevnímali jako něco, co vás brzdí, nebo co vám kdy ublížilo, nebo co vám škodí a tak, ale najdete ty správné úhly pohledu, které vám pomůžou k tomu, abyste vlastně vnímali i ten benefit těch daných situací, protože najdete v tom to, v čem vás to obohatilo, v čem vás to posílilo, v čem vám to pomohlo k rozvoji, v čem vás to, jak říkám, jako nějak obohatilo o nějaké vědomosti, o nějaké znalosti, o nějakou moudrost. A vlastně najednou začnete nahlížet na dané situace, jak říkám, pod těma správnýma úhlama pohledu, který vám pomůžou, aby vás ty dané situace umocňovaly, namísto toho, aby to právě způsobovalo nějakou stagnaci, abyste na to nahlíželi třeba z pozice obětí a tak. Tak to je, jak říkám, za mě osobně základ k tomu seberozvoji a minimálně mě to hodně pomohlo a tak z toho důvodu to tady sdílím. Zkrátka základ je mít tu schopnost přerámovat tu minulost, protože i přesto, že mnohdy nejsme schopní, nebo ne, že mnohdy, nikdy nejsme schopní prostě minulost měnit, tak faktem je, že každá situace má nesčetně úhlu pohledu, kterýma na danou situaci můžeme nahlížet. A takže všecičko je jenom o tom hledat ty správný úhly pohledu, které nám pomůžou k tomu, aby jsme vlastně jakýkoliv situace v životě a cokoliv, co se kdy stalo, prostě přeměnili v něco, co nás umocňuje. Namísto toho, abychom ty dané situace nebo nějaký věci, které se staly, tak abychom je vnímali z pozice oběti, což nás vlastně mnohdy brzdí a tvoří to stagnaci a vůbec nám to k ničemu mnohdy není. Takže tak, minimálně toto je to, co pomohlo mně, toto je to, co bylo, jak říkám, k užitku mě, tak z toho důvodu to tady sdílím. Ale jak vždycky říkám, 100 lidí, 100 chutí, 100 názorů. Já tady vždycky sdílím akorát ty věci, které mě k něčemu byly a sdílím je s tím, že doufám, že to bude k užitku i někomu z vás. Takže tak, nikomu to necpu, buď si z toho něco vezmete, nebo to zkrátka není pro vás. Takže já doufám, že dnešní video k něčemu bylo, no a doufám, že se uvidíme zase u dalšího videa.